Mrkni a propásneš vlastní smrt. Smrt mě odmítla, ale postarám se, aby tebe přijala. Neotáčej se ke mně zády. Nikdo se neschová. Ač to mnozí zkoušejí. Na takové jako ty mi zlomený meč bohatě stačí. Poznej svou duchovní stránku. Kdysi jsme s lištičkou vodili duše společně. Ale nyní je musím z její zbloudilé cesty zachraňovat já.